Čau lidi, tady Matouš a vítám vás u nového videa. Dneska ukončil svou forenkovou kariéru youtuber Andy Linferník. A tak k uctění jeho památky bych si s vámi chtěl zavzpomínat na top 3 momenty z jeho forenkové kariéry. Na 3. místo bych určitě zařadil jeho expící patálie a slovní přetahovanou s postavou jménem anti-youtuber. To byly zlatý časy. Pojďme ale dál. Stříbrné neboli 2. místo jednoznačně patří polské aférce a.k.a. Naženu tam půlku CZka, nepohodnu se a zmizím jako můj taťka, který si před 20 lety šel jen koupit cigarety. O tom ale někdy jindy. My můžeme jít na 1. místo a k tomu stačí 2 slova, protože kdybych toho řekl víc, tak by mě Andy Linferovský asi zažaloval. Takže 1. místo zastává Black Screen Stream. Linferníku, bez tebe by forenko rozhodně nebylo tam, kde je teď a budeš nám všem chybět.